Manželé Bergerovi. Oba od narození trpí svalovou dystrofií. Toto zákeřné genetické onemocnění se projevuje postupným ochabováním svalstva. Paní Bergerová se nepohybuje a je nepřetržitě odkázána na dýchací přístroj a pomoc pečovatelky. Pan Berger k pohybu potřebuje invalidní vozík. Z toho pohyblivosti to šlo postupně, takže tu péči jsme si navyšovali, paní pečovatelku, nákupy jsme měli zajištěný. Paní měla pomoc studentky taky, že jí pomáhali na lůžko a z lůžka taky jeden čas. A až ten zdravotní stav dospěl k tomu, že úplně paní skolabovala na selhání svalů v dýchacích cestách. Tak od té doby máme zdravotní péči, zdravotních sestříček, který se u nás střídají a o paní pečují. I přes tuto nelehkou situaci prokazují manželé Bergerovi ohromnou lidskou sílu jít životem dál a nevzdávat se. Chvíle si zpříjemňují nejrůznějšími záležitostmi. Paní sbírá, dala se do sbírání propisovaček, ale má ještě jiný zájmy, má třeba ráda historii, zajímá se o Přemyslovce, Slavníkovce, celou tu českou historii. Má plno knížek, plno všeho o tom. A já se zabývám už od mládí výhradně automobilama a to jsou jenom škody. Škoda, automobilka škoda. Optimismus je motor, který je v nelehké životní situaci táhne dál. Jak sám pan Berger říká, bez něj bychom tady už nebyli. Optimismus a věřit, že všechno půjde dál a že ta pomoc vždycky se nějak najde. A chovat se k lidem tak, jak aby ty lidi schovali k nám hezky. Nesmíme být uzavření, mít hodně přátel a to je asi hodně důležitý, mít hodně přátel. Protože ty přátelé jsou k nám opravdu střícní a my k ním. Denodenní péče, ochromující omezení pohybu. I tak jdou čelem proti svému osudu. Hluboce smekám pomyslný klobouk, a to před vnitřní sílou, vůlí a vzájemnou soudržností manželů Bergerových. Mohli bychom se od nich učit. Hradec Králové je pro ně místem, kde jsou doma. Bydlíme tu v Hradci už 35 roků a žije se nám tady... No tak před revolucí to bylo horší. To nebyly nájezdy, to bylo... Nebyl autobus přístupný, nebylo dosio, to nebylo vůbec to. Byli jsme tady docela jako, i když pěkný městě, i když všechno hezký, ale nebylo pro nás dostupný. Spoustu věcí nebylo dostupných. Pak se časy změnily a s tím se změnil i hodně k lepšímu náš život. Máme, vzniklo dosio, to je ta dopravní služba invalidním občanům. Ta nás na zavolání zavoláme, odveze nás kamkoliv, po městě chceme v jakoukoliv hodinu, naloží nás před barákem, vyloží před barákem, může třeba pršet, nemusíme stát na zastávce. Pak jsou tu i přístupní autobusy, to už není tolik pro víc postižený lidi, tam už to je pro menší postižení, ale taky skvělý. Máme tu všechny chodníky, nájezdy, v podstatě všude se dostaneme.